Hello everyone, tady je BenFGH a já vás vítám u dalšího dílu Let's Play serveru Hypixel Lobby. Dneska půjdeme zase na TNT Run a zkusíme teda ty zbylý dvě mapy, které jsme minule nestihli. Já už akorát nevím, který to byly. Tak, jsem furt na jedničce, Jo, já jsem tady, pojď. Takže který mapy jsme to minule jeli? Ty jo, počkej. Dčko a Bčko. D a B, ne? Myslím, že jo, takže jdem tady co? Tady co? Tak pojďme na to co. Jo, tady jsme nebyli určitě. Ne, jo. No, tady jsme byli na Silvestra, to vím. Jo, já nevím. Akorát, že tehdy se nenahrál ten zvuk. Ježíš Maria, tady... počkej, já musím se sejít sluchátka, já se byl ozvěna. To byl blbý, no. Tak, dobrý, mám sluchátka. Okidoki! Hele, tady mají tři borci, nebo tam měli tři borci stejný skin, tady ti dorti, nebo tady s tou oranžovou, tam byl... Tak, a už tam to bude začínat dva, jedna... Hej, zkusí... A jdeme na to, zase zač... Zkusí hrát s F5-kou a F1-čkou. To bude šílené. Tak dobře, příští hře to vyzkouším. Teďka už ty nemám... Krávo, ne, počkej, tady nějak málo pater, ne? Jo, co? What? Jo, tady je myslím málo pater docela, no. Ale moment, jak to, že jsem propadl až... Lol, já byl na prvním a teď jsem najednou... Fuck you! Jsem na třetím, já jsem propadl dvě patra. Hej, a teď se mi daří celkem. Mě teďka ne, no. Já jsem hrál i předtím. Teď jsem si trošku zlepšil svůj parkour skill a je to docela vidět. Hlavně já teďka mám docela málo místo... Ty krávo, tak jsou dole. Ach jo, já si na to nebudu koukat. Za to můj parkour skill je teďka momentálně na dost vysoké úrovni. No jasně, ale já jsem spadl dvě patra, takže... Já teďka taky. Neměl moc velký... A další patro. A jsem dole. Ty vole! No tak to bylo vynikající teda, no. Tak jdem lobby. Ale už byl jenom 7 hráčů, já se dokoukám tady. Lobby. Já jsem na lobby jedna. Počkej, já se tady dokoukám, no, oni... Počkej, moment, já jsem se vzpomněl, jo, na Ačku jsme nebyli. Oni padají celkem rychle, už zbývají jenom 4. Na Ačku jsme nebyli, takže na Ačko půjdem. To má 8 pater, ale je to strašně malá plocha, ty patra. Tak to bude na hovno. Není, tak teďka jeden tady propadl přes dvě patra rovnou dolů. To je jedno, prosím, jak, ať ukážeš... Ježíš Maria, ne, tím mi teďka bude psát na Skypeu, no to je vynikající. Tak jo, potom... Počkej, já někde budu čekat tady u portálu. Ach jo. Jsem u portálu. Hej, mám u tebe nějakou ozvěnu. What? Počkej, já... Ne, jakože slyším svůj hlas ve Skypeu. Jo, sorry. Už dobrý? Počkej. Myslím, že jo, už nic neslyším. Jo, já jsem vzal sluchátka. Počkej, tady furt lítám a nic se neděje. Kde je nějaký hráč? Tady je hráč, heleme se. Super. Ještě furt zkouší skákat, ale už má velice málo. Ježíš Mare, tíme lidi do prdele. Bum. Ach jo, mě to chtělo to. Počkej, já jsem dělám, kolik mám coinů? A dobrý, aspoň to pochopil, když jsem mu zavěsil, dobré. Aspoň pochopil, že si nepřeju, aby otravoval. No tak tenhle ten spadnul, tamhle je vítěz, ty jo. Hej, takovýho místa tam ještě zbývalo. Jo, to zbývá někdy. Jdi na lobby jedna, čekám hnedka před spam. Jo, lobby jedna. Dobré, lobby jedna. Jo, tady seště. A dáme Ačko. Ačko, takhle dáme Ačko. C, C, A, to je ale Wizardy. Tady, ne. Jo, TNT Run A. Jo, vidíš, to je malá plocha a 8 pater. Tak jo, já zkusím teda tu F5-ku. A ještě když dáš F1, tak je to lepší. Hej, to bude šílený, to vůbec nepůjde. F5 a F1, tak záleží no, na co seš to, ale u toho... Jo, počkej, takhle nevidím chat. Nebo vidím? Tak si dej zatím F1, že jo? Jo, nevidím takhle chat. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. No, já líp vidím, po tom začátku pak líp vidím, no. A, už to začalo. Ne, myslím, že tohle to bude spíš horší než lepší. Je, no. Ale když na to zvykneme... Nepochybně zajímavější. Ale, ou, jak jsem tohle udělal. Lol, to je hajzl. Dobrý, on mě mám sejmu. Ty vole. No, tak tohle to je blbost. Tohle je blbost. Ne, ty vole, ty mě mám... Pod to.
Ale já se k ty F5 se teďka ani nemůžu dostat, protože... Fuck. Kdybych to udělal, tak se zastavím a potom spadnu. Jsem první na tomhle patře. A ty seš druhej, vynikající, tyjo. Ne, už je tady další nějaký, už další Jak dva. Se dělá ten double jump? Dvakrát mezerník. Já mám dva double jumpy, já jsem si koupil jeden bonusový, takže ve všech hrách můžu používat dva za sebou, ale prostě dvakrát. Ty můžeš jenom jednou ve hře. Kolik stojí druhý double jump? Ty počkej, teď nevím. 100 coinů? Nevím, fakt Já ten nevím. Double jump jsem ještě nikdy nepoužil, tyjo. Já ho používám, když propadám mezi dvěma patrama, nebo když tam je moc prostě velký jump, který... Tak teďka nevím, jestli jsem ho náhodou nevyužil. To se mi taky stává, že prostě omylem, jak se snažím. Já to zkusím jen tak. Lol, tak teď jsem zase propadl. Mě to nejde. Ne, teď jsem zase propadl, no, tak dobrý. Já tady propadám furt. Ne, jako já jsem se furt držel. Já už ani nevím, na kolikátým jsem patře, no, teďka jsem první propadl na tohleto patro. A já nevím, jestli pod tím ještě, ne, tady pod tímhle už nic není. Tak to já mám ještě v pohodě, docela. Když ono není taková výhoda být, tak už jsem to s tebou. Jsem zase propadl mezi třema patrama. To je teda hodně naprv. Ale jako s tou F5-kou jde to, no, ale no, není dole. To tak úplně ono. Mě teďka předběhl před ksichtem a to, no, tak já tě aspoň budu sledovat. Jestli se sem vůbec stihneš ještě dostat. No, už jsem tady, prosím tě. Au, a už. Jo, a už je dole. Už jsem dole. Jo, ale ti, co budou nahoře... Tak jako bylo, je to zajímavý s tou F5-kou, ale... no, nic moc extra. Hej, já nechápu, jak u tohohle mohl chytat rage quity, prosím tě. Když to hraješ třeba 5 her po sobě, no, a prostě opravdu se snažíš, jo, a furt ti to nejde, tak to pak prostě chytáš rage quity. Kde je ten vítěz? Na vyšším patře. Ty vole. Tak to není tak hrozný, protože ono, když seš... Počkej, lobby jedna. Jedna. Tak jedna jedničku. Lobby jedna. Seš někde tady? Dáme teda ještě jednu hru? Nevidím. Jo, ještě jednu. A, seš tady. Kterou? Já nevím. Dčko se mi celkem líbilo. Tak pojď tady 6-2-D. 6-2, jo. Dčko. Jo, Dčko. Dáme si ještě jedno Dčko. Teďka už teda kašlu na F5-ku, to... Okidoki, jo, ty jako je to takový zajímavější ten pohled, ale... Jo, sorry, já jsem si tu F5-ku vypnul potom hnedka. Jako jo, je to zajímavý to takhle jednou vyzkoušet, ale přece jenom lépe se mi hraje normálně z klasického pohledu. Ale zase vidíš ty bloky kolem sebe mnohem líp. Jo. Tak to jako dobře, trošičku líp vidíš kolem sebe. Ale počkej, to bych vlastně mohl zkusit udělat. Kolik zbývá času ještě? Nevím, já už moc teďka ne, zrovna no. Si snižuju čanky. A, 4, 3, 2, 1. Já jsem chtěl zkusit zvednout FOVčko. Já jsem si snížil čanky, protože tady je nepotřebuju a bude to méně lagovat. Doprd, já jsem si teďka vypotřeboval jeden double jump. Double jumps, jeden mi zbývá. Je to laglo, tak ty máš asi jenom jeden, ne? Jo. No, tak já mám dva, takže jako... Teď jsem málem sletěl, teďka po druhý. Tak a já to zkusím vzít trošku vážně, nebudu to přehánět a budu si dávat pěkně pozor. Tak, tyjo. No, vydá. Ještě jsem nepropadnul. Když se trošičku snažím, au. Tak seš dole. Tak tuhle díru jsem přehlídnul, jak se to stalo. Mě to asi neskočilo. No asi ne, no. Jsem na předposledním, tuším. Jo, já taky, no, je tam teďka jeden hajzlik. Ale dobře, teďka tady mám spoustu místa. Jsme se shodili navzájem, jak jsme kolem sebe probíhali. Aspoň tady mám teďka spoustu místa. Dobrý je, že tady moc hráčů, kteří by byli agresivní, není, no, protože... Čina lidí. Ani ono to není tak lehký zase. No jako... to není moc lehký jako ostatní zhazovat. Zase naplánovat si tu cestu tak, aby ses dostal před někoho jinýho. Kurník. Ach jo. Tak jsem spadnul. Mě zhodili. Respektive zhodil jsem borca. Takže letěl. Ne, ježišmarie, já jsem tak blbě dole, skočil. A je dole. Tak tohle bylo blbý, no. Koho peši? A zase jsem nevěl, že ten double... Jak se dělá ten double jump? Dva mezerníky. Fakt? K sobě. No. Kromáš, bude.
A zajímavé, že ten prostředek je takový úplně nevykousaný, že tam se nikdo moc neharne. No, ono je to tak, že ono je docela problém tam proběhnout, víš, někdy. Tak jako jasně, tam je málo místa, no, tam se docela blbě dostává. Jako já jsem to taky občas, jako se, třeba jsem se tam schválně naběhnul, abych to tam prokousal, ale nevím, no. Tím prostředkem kolikrát se ti podaří prostě propadnout až úplně dolů. Mně se to jednou stalo, že jsem prostě vběhl do prostředka. Někdo tam měl stejný nápad, překřížil mi cestu, jsem propadnul a letěl jsem prostě přes všechny patra až dolů. Protože tam že se mi docela dařilo a najednou prostě jsem prolítl všechny patra. Počkej, já si schválně tady zkusím skákat jen tak, abych se potrénoval. Taky vždycky dělám, že to je jediná zábava. Tak tohle už bych byl dávno dole. Dobře, teďka mám k dispozici neomezené množství double jumpů. Tak to většinou je třeba ideální. Zase jsem sletěl, kurně mi to vůbec nejde. Hop, měl to perfektně. Zase. Ne! Kdybys viděl, jak to teďka killím já. Už někdo vyhrál. Už já ještě budu chvilku běhat, nechte mě tady. Dobře, stejně bych si. Mě tak štve, musím hrát na ty notebookový obrazovce. Zahrám pak ještě něco jiného. Je čudlík. Já nevím, jestli si chceš zkusit třeba TNT tak. Tak, to mě moc nebaví. No mě taky ne. To je jako TNT run je v pohodě, no, nebo zábavný, ale TNT tak vůbec. Tak já nevím, budeme ještě dneska něco dělat, nebo to pro tenhle díl stačí? Ještě můžeme nějakou jinou. Já to mám rád pod, tříděný podle těch jednotlivých her. Tak jako... no. Tak třeba... Co je tohleto bow? Bow spleef, to je škaredá věc. To je... Tak můžeme zkusit TNT tak. Chceš fakt zkoušet TNT tak? Jo, tady mám 2-2. TNT tak. 2-2? Prostřední tabule. No, 2-2. Což tam? Snad jsme na stejné modě. Jo, teď jsem tě zahlídl. Jo. Tak ještě dáme jeden TNT tag, ať je toho tady trošku víc. No to je teda bomba. Co? Kuba? Kuba jo. Tak já mu napíšu neser. Ne, radši ne. On by se vstekl. Ne, radši nebuď tak moc tvrdý na něj. A už to začíná. A mě se chce na záchod. Já to jsem. Já. Dobře, už to nejsem. Jsi. Nebo jsem? Myslím, že to jsem. Ne, já nechci bouchnout. Se podívej na to, jestli máš hlavu, ne, vole. Jednoduchý. Mám v ruce TNTčko, to znamená, že to nejspíš jsem. Jo, to by mohlo znamenat, no. Hej, víš, co by byla taková dobrá vyčúranost? Je, dobré, zbavil jsem se toho, už to nejsem. Super, já jsem vylezl nahoru. To je taky dobrá strategie. Protože oni, když za tebou pak běží, tak musíš skákat a ty mezi tím můžeš někam přeskočit. Wow, teď jsem tak minul toho hajzlika, co to je. Kolik zbývá? 12 sekund. Nesmím se nechat chytit. Já teď koukám všude kolem sebe na tý hoře. Utíkej. Jo, to já utíkat nemusím, já tady v pohodě stojím. Hotovo, už bouchli. Haha. Nejsem to. No, počkej, já tě vidím běžet. Nad, pod sebou. Ještě se to neurčilo, kdo to je. Teďka už se určilo, kdo to je, myslím. Ne, já to nejsem. Už jo, už tam skáče zase to it a takhle. Nějaký hráč it a blablabla. Is it, prostě že to je. Je, jsi tady. Tak jo. Zůstávám tady a budem se krčit. To je dobrá strategie teda, no. Tak jako jo, je to dobrá strategie, ne moc záživná, ale dobrá. To jo, no. Můžeš aspoň sledovat, jak tam dole běhaj. No já bych právě že moc nesledoval, protože takhle tě uvidějí a možná sem vyskáčou. No tak se skočíš mezi tím. To ne, oni většinou se snaží nahánět ty, co jsou dole a blízko, protože vyskákat nahoru to víš, že není moc praktický. Hele, vol se dá vyskákat i tam na tu horu. Jo, dá. A už to bouchlo. Já jdu, počkej. Tak a teďka hlavně to nechci bejt. No já to nejspíš budu, protože já znám svoje veliké štěstí. A určitě ne. Dobré, nejsem to. Taky ne. Akorát, že jsem si běhl dolů. Nádhera. Tady je jaskyně. Já běžím jaskyní.
To je dobrý, tady nějaký dva se furt nahání. Se mají. Teď, bacha, máš tam nějaký, máš tam borce, co to je? Co to je? Běží za tebou. To je super. No tak, co, aspoň vybouchnu. Musíš ještě 13 vteřin, 12, 11, 10, 9, dobré, teďka tam žádnýho nemáš, myslím. Ale nespolíhal bych na to. 5, 4, 3, 2, 1, bum. Dobré, dalších pár lidí pryč, tak schválně, jestli to budu teďka já. Dobré, další, přežil jsem další kolo, to je vynikající, a teďka hlavně ať to nejsem. Mně se to asi seklo. Mně se taky. Teď to spadne. Jo, teď to spadne, no. Jseš tady, krtíš se, čumíš dolů a nehybeš. No, takže to bude pro dnešní díl všechno. Doufám, že se vám to aspoň trošku líbilo. Pokud ano, můžete dát like, pokud mi chcete něco sdělit, můžete napsat komentář. A pokud se vám má vydat nadále, můžete dát odběr na můj kanál. Tady se prozatím s vámi loučím a ahoj.